Zápas evropského světové úrovně, protože pravda, protože jsou reprezentanti, účastníci, děkuji vám, že jste se světá. Polský balec, Michał Benben, zástupce, prostředního postupu, zástupce, ale ještě získává několik titulů hrdé strany. Takže cený kouk, pomeď! Pozvali pro českého borce skutečně z evropských kvalit. Pojďme!
Lubaši Vankovi. Myslím, borci, podle amatér, ale je příště. Proto sláníme oktagonu a rangu. Pojď závěr, Lubo, závěr, pojď! Dělej závěr, pojď, Lubo! Jste se tak, co je na LKF. My jsme se
Je to nádherný zápas. Foto. Bracho. Fotu. Tady. Jestli si zasloužíte ještě trochu potleskovina, nikam neodcházejte.